Já vás všichni zdravím, doufám, že to pro vás bude zábava. Tahle prezentace by měla být o tom, no takhle, tahle prezentace by neměla být úplně prezentace, já bych chtěla, abyste se ptali na cokoliv během toho, co já budu mluvit, ať to má pro vás maximální přínos. Je tady někdo, kdo pozná, co to je na tom obrázku? A které? Co? Chiron, výborně. Proč? Protože 0 až 400, tak tady je 500. No. Okay, joke na začátek. Tohle jsou dva brandy. Actin je 11 let starý, Bilgain je jenom rok starý. A Actin se jmenuje vlastně celý ten projekt. Bilgain je brand, který jsme udělali přes minulého roku. Je to produktový brand a skrz Bilgain se chystáme jít do světa. Jak bude dneska vypadat ta přednáška, nebo nějaká osnova je, projdeme z historii, to, co se děje s Actinem aktuálně, jak jsme se k tomu dostali, nějak zběžně, pak se vám budu snažit předat business tipy a nějaký personal skills, které si myslím, že jsou důležitý k tomu vybudovat úspěšný business a na konci bude Q&A. Ale jak už jsme si řekli, Q&A může být i během celé té přednášky. Historie. Já jsem se narodil v roce 1989 v Brně, ale hodně rychle přestěhovali sem. Znáte někdo vesnici Uherska? Ne, fakt? Tam žije asi 2000 lidí, ale tak dobře to znáte. Co to znamená? No, když vyrůstáte na vesnici, tak je tam spousta lidí s různým inteligenčním kvotientem a musíte s nimi nějak fungovat. Nechci říkat, že tam jsou jako idioti, ale je to takový mix různých lidí a naučí vás to jednat s lidma, který prostě nechápou, co po nich třeba chcete, takže tam je hromada různé šikany a všeho a děje se to. Prostě celou základní školu si tím musíte jako nějak projít. U mě to bylo tak, že mě aby nešikanovali, tak jsem jim musel počítat příklady při testech a jako fungovalo to, ale samozřejmě jsou situace, kdy to nefungovalo úplně 100%. Já jsem si říkal, že to vždycky tak jako musí být, že to je úplně normální, že lidi se takhle prostě chovají. No ale pak jsem přišel do Brna, tady do tohohle nádherného ústavu, střední průmyslová škola elektrotechnická, tam jsem strávil 4 roky a byl tam vidět ten progres, kdy z vesnice jdete do města, takže ty lidi mají tu sociální inteligenci posunutou někam dál, už nebyl problém se s lidma normálně bavit a uvědomil jsem si, že skutečně to hodně ovlivňuje. Tu jsem dodělal, bylo to 4 roky utrpení, šel na Masarykovu univerzitu na interaktivní média, to jsem taky dodělal a během toho, už v roce 2011, což jsem vlastně šel na tu školu, začalý, tak si říkám, tyjo, že bych chtěl vlastně někdy takovýhle auto. A už jsem rok pracoval, jsem zapomněl říct, no, ale rok jsem pracoval u svého kámoše a tam si říkám, že si tam asi úplně nevydělám na tohle auto. A proč jsem ho chtěl? To je otázka. Protože, ne, my kluci to tak z nějakého důvodu máme, že si myslíme, že to auto jako bude skvěle fungovat na ty holky. A ona to je jako pravda, ale většinou spíš to funguje na ty kluky. Že si říkají, jo, ty jsi dobrý, si koupil si takový auto, to bych taky chtěl. No. Takže to byla vlastně motivace v roce 2011, kdy jsme založili Actin, tak tohle byla jedna z těch motivací koupit si prostě skvělý auto. No a během toho, kdy já jsem se přestěhoval vlastně z té Uherské Vytýšky do Brna, to bylo v roce 2010-2011, tak jsem začal chodit cvičit. Zase důvod byl podobný, holky, chcete vypadat líp, chcete se cítit líp, to možná ani nebyl ten extra důvod, prostě chcete vypadat líp. No, jdete cvičit, chcete mít svaly, protože to vidíte v těch filmech, v seriálech. A tohle bylo moje první fitko, kam jsem chodil zhruba rok, byla tam úplně skvělá obsluha, kterou vidíte na fotce vpravo. A úplně jednoduchý maličkatý gym a tam se začal budovat nějaký můj vztah vlastně k tomu cvičit a vlastně i co to jídlo znamená. Že to jídlo vlastně hraje nějakou jinou roli, než jenom aby mě to chutnalo. Začal jsem používat proteiny, tady jsou jejich pozadí.
jsou to český proteiny, strašně se potom prdělo, bylo to úplně k ničemu, by se to nedalo strávit. A jeden z produktů, který mě tenkrát moc bavil, byly proteinové tyčinky. Jedna z nich tahle. A díky téhle tyčince já jsem se dostal na tuhle prodejnu. 40 metrů čtverečních, takhle se to jmenovalo, tam jsem vešel dovnitř a za pultem stál ten tehdejší můj budoucí společník. Tam jsme se dali do řeči a zhruba měsíc potom, co jsme se poznali, tak jsme v tom roce 2011 založili Actin s tím, že prostě něco budeme dělat. Ten důvod byl, že chceme psat články o výživě, o fitness, vlastně to, co jsme se naučili, protože tenkrát bylo ve světě fitness, vlastně ono je to i teďka, jo, ale strašně moc jako dezinformací a bullshitu. Víte, co je to bullshit? Moje oblíbené slovo zazní tady dneska hodněkrát, pravdě. No, takže bylo strašně moc jako rád a všichni radili o tom, hele, musíš cvičit, musíš brát tady tenhle protein, musíš brát tady tyhle BCAčka a nám to vadilo a říkáme si, že budeme psat články o tom, že ty BCAčka třeba úplně nemusíš používat, ale radši použij tady tohle. Takže to byla ta část. Magazín, Actin vznikl a k tomu, aby jsme to ufinancovali, tak jsme chtěli udělat, nebo jak jsme udělali shop, čo? Typický online shop, tenkrát to rostlo jak houby po dešti, tak jsme založili i my jeden náš vlastní. No a abyste věděli, že to nebylo úplně jednoduchý, i ty začátky, protože tohle byla prodejna vlastně, na které to všechno začalo. Tak, takhle vypadá půdorys, tady chodili lidi dovnitř, to jste viděli, že jo, vlastně. Když jste vešli dovnitř, tak jste viděli ten prodejní pult, jo, tady tohle. Takhle velký to jako byl jenom prodejní pult prakticky. Nic moc víc, no ale důležité je, že tam byl závěr, zatím byl maličkatý sklad. A v tom skladu je to záchod. A jak jste viděli, tak tam šlo občas docela dobře vidět. Když člověk vybíral třeba gely sportovní nebo nějaký jontový nápoje a koukal se na něčí nohy, jo? A to se fakt stávalo, prostě takhle to tam bylo, no. Takže tady byl tam hrozný bordel, dělali si strašný bordel, takhle byl záchod a tam se někdo byl, no. Takhle vypadal náš web tenkrát, tady vidíte i, že v roce 2010, 2011, nevím, jestli to je úplně správně. A tam jsme psali o těch článcích, vidíte sport, zdraví, výživa, o tom jsme psali tam nějaké aktuality a i vpravo už vlastně e-shop. Takhle vypadal náš první e-shop v roce 2011, byla to platforma ShopTet, která funguje doteďka. Byl snad za 500 Kč měsíčně, tohle byla jedna z šablon designových, jediný, co jsme si mohli upravit. Byl na vrchu ten nádherný banner. A takhle pak, protože jsme vydělali nějaký peníze, si říkáme, děláme si hezčí shop a tohle byla jako druhá už design, který nám udělali na míru. To trvalo asi půl roku, takový nesmysl, než to tam ten jejich kodér jako byl schopen nakódovat. A to nás vlastně i přimělo k tomu si udělat vlastní řešení tady po téhle zkušenosti. No. Takhle vypadalo to BMW 4. V tomhle jsem jezdil pro zboží, vozit balíky, 1.9 TDI 66 nebo 56 kW. Když se to naložili fakt jako do plna, tak to auto se prostě ani nerozjelo. Takže jsem musel sundat zboží pryč, aby jsem s tím byl schopen dojet prostě zpátky do Brna. Ale jako jinak auto skvělý. Asi 3krát ho vykradli a když tam nebylo zboží samozřejmě. A ten zámek už jsme pak ani neopravovali, protože ten zámek byl dražší než to auto. To je true story. Takže v roce 2011, když to zhrnu, 40 metrů čtverečních celkové plochy, kterou jsme obhospodářovali a fungovali s ní, 150 objednávek měsíčně, už 5000 lidí k nám chodilo zhruba každý měsíc na ten web, hlavně kvůli těm článkům. A první rok jsme měli tržby okolo 1,5 milionu. Teď v roce 2022 máme 5000 metrů čtverečních, 40 000 objednávek měsíčně, aktuálně průměrně 600 000 lidí k nám přijde unikátní měsíčně. A tržby target 1,5 jsme se dostali, nebo letos se dostaneme na nějakých 413, to je ambiciozní target, minulý rok bylo 357 a meziroční 35% růst, abyste měli zhruba pojem o té škále, ve které se Actin aktuálně nachází. Takhle vypadá náš aktuální sklad.
A dneska je v něm i zboží, akorát tohle je ještě fotka z minulého roku, tam jsme se přestěhovali v prosinci. Takhle vypadá aktuální web, jestli někdo znáte, to vám asi neřekne. A co je důležité, že jsme zároveň i, alespoň podle mě, nejsilnější social media brand v Česku, který není nějaký TMBK nebo něco takového, že jsme jako komerční brand, který skrz ten Instagram vzdělává a prodává. A i když jsme se umístili v vozovkách na 3. místě, tak tady můžete vidět, že ten engagement té konkurence je prostě k ničemu, že? 4% engagementu je fajn. V čem jsme unique pravděpodobně? Tohle by vám mělo být už prospěšný. Jsme 100% bootstrap. Ví někdo, co to bootstrap znamená? Určitě někdo bude. Ne? Bootstrap znamená, že jsme nikdy nepřijmuli žádného investora, je to všechno vlastně z našeho kapitálu, nepočítám banky. Ale banky vám vždycky ty peníze jako nějakým způsobem prodají a není jich nikdy moc. Takže to je taková výjimka, že většina nějakých projektů a shopů si vezme investora, ale my jsme se k tomu doteď nedokopali a nevím, jestli to někdy uděláme, protože investor pak třeba na další diskuzi vždycky jako chce třeba 5x za 5 let a to by znamenalo, že bychom museli polevit třeba z kvality. Neměl jsem žádný mentory nikdy, který by byli živí a já se s nima skutečně viděl a mohl se s nima bavit. Protože v Česku není moc lidí, který podniká, nebo alespoň já je neznám, jako pár jich tady je a pár mě odsud lidí inspiruje, ale tím chci říct, že i ani vy jako nepotřebujete žádný mentory a žádný já nevím co. Stačí knížky, stačí YouTube. YouTube je mimochodem podle mě nejlepší vynález od dob stvoření internetu. A najdete tam úplně všechno, je tam strašně moc blbostí, ale zároveň je tam ohromné množství informací, které jsou zdarma a jsou fakt dobrý. A podcasty, jo? Knížky asi nejvíc. Vám pak klidně můžu hodit, které knížky podle mě jsou fakt dobrý, protože knížek je obecně strašné množství, ale třeba 1–2% z toho má fakt smysl číst a dočíst. Dost knížek je takový, že má smysl číst třeba jenom části. Vracíme do komunity dřív, než jsme prodali první produkty. My jsme vlastně začali nejdřív psat články, protože nás sralo to, že vzniká strašně moc článků, který nedávají vůbec žádný smysl a strašně moc tam lže. Takže to je taky v čem možná unique. A postavili jsme ten business hned od začátku na obsahovém marketingu, což jsou vlastně ty články. A jestli znáte někdo Garyho Vaynerchuka? Gary V? Jo? Někdo kýve. Ne moc teda. No tak Gary Vaynerchuk říká, že jednak furt attention, no a ona i říká, že cheapest attention, že se vždycky soustředí na ten kanál, kde je ten attention nejlevnější. Že on třeba, co udělal minulý rok, bylo, že najednou začal škálovat LinkedIn, protože tam byl extrémně levný attention. A my jsme na tomhle principu taky fungovali prakticky od začátku. Rozjel se Facebook, tak jsme byli na Facebooku, pak jel Instagram, tak jsme šlapali maximálně do Instagramu. Teď se rozjel TikTok, může někdo spekulovat, že tam jsou jenom děti, ale nejsou. Už. Tak děláme TikTok. Jo, jako samozřejmě ta exekuce je to nejtěžší, ale ta strategie je dobrá, když ji víte a ten attention, kde ty lidi fakt jsou a vy za to nemusíte platit a stačí, když jste kreativní, tak jste schopni přitáhnout ohromné množství pozornosti, který vás skoro nic nestojí, jenom díky kreativitě. Růst pro nás nebyla a není doteďka priorita. My nepotřebujeme být největší a tady být všude na světě a prodávat strašně moc milionů a všeho, jenom aby toho bylo víc. Ne, pro nás jsou důležité produkty, kvalita a produkty, které pro lidi, kterým je prodáváme, tak jsou jim maximálně jako prospěšný, jak jen to jde. Tady je nějaká jako vize nebo mise, že celková vize je pomáhat lidem žít lepší životy, to by měla mít asi každá společnost na světě, pravděpodobně. Reálná pravda je, že to žádná společnost takhle skoro nemá, nebo jich naprostý minimum. To později. Snažíme se učit lidi správně jíst, cvičit, starat se o sebe a jak se toho, nebo učíme to skrz ty social, o tom budu mluvit, a nabízet nejlepší produkty v té dané kategorii. Zní to úplně simple, ale obecně docela dlouho trvá, než si k něčemu takovému jako dostanete a skutečně vám to dává jako v té hlavě, že vám to zapadne, že fakt ty činnosti, které děláte, takže tomuhle nějak reálně jako pomáhají a musíte si to furt připomínat.
Ten edukační obsah my se snažíme šířit skrze sociální sítě, protože je to jediný, na co máme vesměs peníze. A nazbírali jsme 500 000 fanoušků, vesměs sociální sítě, jak říkal i Vejnerčák, je to vlastně levný způsob, jak se dostat k lidem, vždycky po nějakou omezenou časovou dobu. My jsme nazbírali 500 000 fanoušků a teďka nejrychleji zase sbíráme jako celkem YouTube, Facebook, Instagram a vlastně teďka sbíráme nejrychleji fanoušky na TikToku, protože vždycky zase přijde někdo, kdo začne sbírat ty creatory vlastně z celého toho světa a prodává jim, že oni tvoří ten content pro tu síť za to, že ta síť jim nabízí vlastně ty eyeballs, že jo. Že tohle je jako podle mě furt klíčová věc a bude to tak, nevím, teď jestli Musk koupí Twitter, tak se s ním možná začne zase taky něco dít a možná to bude třeba nová platforma, co já vím. 15 milionů impresí, abyste zase věděli škálu a přečte si článků celkem 250 000. Máme přečtení je naše specifická metrika, že my trackujeme, jak ten člověk jede po tom webu a jestli skutečně si to čte, aspoň jako odhadujeme. A recepty, tak tam taky trackujeme, jestli to má otevřený nějakou dobu, ale tam úplně to přečtení jako se nedá počítat. Proč ho děláme, ten obsah na sociálních sítích? A edukace je spíš takový to, že vracíme do té komunity a snažíme se to dělat tak, aby to nebylo jako ve škole. To znamená, že škola vlastně neřeší, jako jestli dáváte pozor, protože to je na vás. Jo? Je to tvůj boj, že jo? Učitel řekne, ale to je na tobě, jako jestli chceš ten titul nebo nechceš. No ale u nás to je naopak. My přesně jsme ti, kteří se snaží udělat ten obsah tak engaging a tak jednoduchý, aby ten člověk ho byl schopen pochopit v co nejkratší době a bylo to pro něj přínosem. To, jestli se nám to daří, já myslím, že relativně jo, ale je to dost práce, ale nevím, proč to děláme. Někdy je to fakt strašný struggle, jo? Protože ty lidi jsou vlastně neuspokojitelný. No? Oni vám vždycky jako řeknou, a to děláš špatně to, a co jsi to zase aktiv udělala tak. A neuvědomují si, že zatím je jako strašné množství práce. Na druhou stranu víme, že většina těch lidí ani nepíše ty komentáře, ale třeba s náma je, a pak si u nás nakupuje. Jako většina lidí prostě nepíše komentáře nebo nereaguje na vás. Ještě něco o našich produktech. Launch Willgame produktů byl minulý rok v březnu. Tohle jsou nějaké čísla, máme 234 produktů, 12,5 tisíce recenzí, 1 700 000 prodaných kusů. Tady je top 5. Jestli někdo zná Protein, to je oříškový máslo s proteinem. Tohle byl obrovský bestseller, to jsme launchovali minulý březen s tím novým brandem. To je těsto na pizzu, který je jako hotový a jenom ho dáte do trouby. Předtím, než ho dáte do trouby, tak na něho napatláte něco, co chcete, že jo, třeba sýr a to a podobně. A máte vlastně hotovou pizzu, která je fakt dobrá a nejsou tam žádný konzervanty, je to prostě úplně přírodní. Vločky a proteinová tyčinka. Top 5, kdyby vás to zajímalo, co se jako prodává pro inspiraci. Teď jak přistupujeme k těm našim produktům, protože to si myslím, že je klíčový, že když budete vytvořit nějaký produkt, je důležité si určit, jakoby proč ho dělám, co je celkově ten můj jako záměr, protože tvořit produkty není vůbec jednoduchý. No a náš záměr je tvořit jídlo, který neškodí a naopak prospívá lidem. Což by se dalo říct, že všechno jídlo jako prospívá, no to asi úplně ne. Obzvlášť tady tohle, protože celkově problém s jídlem ve světě, nebo v tom, kam chodíme většina z nás jako nakupovat, je, že ta kvalita toho jídla ohromně za posledních jako zejména 20 let jako s růstem supermarketu šla strašně dolů. Protože u supermarketového jídla je primárním cílem maximalizace tržeb, takže se všechno podřizuje tomu, aby ten produkt, který vy si jako koupíte, klasicky v tom, to se dá nějak zrušit? Asi jo, že? Jo, si představte, že to jídlo vyvíjí tady ty lidi, co tam se dívají na ty grafy a říkají si, tyjo, tady Coca-Cola potřebujeme, aby jsme o 10% prodali příští víc kvartál. No tak co uděláme? Naserem do toho třeba víc cukru, protože víme, že cukr je úplně skvělá věc, na kterou lehce vzniká závislost a můžeme toho tam nacpat, kolik chceme, protože legislativa tomu nijak nebrání.
Že nějaký věci o supermarket food, které podle mě jako nejsou úplně fajné, dobrý, když vy je budete vědět, protože vám to pomůže se orientovat skrz tím vším, co se venku děje. Manipulativní advertising, on veškerý advertising je nějakým způsobem manipulativní a tady něco třeba přijde jakoby extrémní v tom, že Coca-Cola je nastavená od začátku na to, že když pijete Coca-Colu přáteli, tak se budete cítit jako tady ty lidi vlastně, je to skvělý pocit a zážitky budou to a teďka pak ty lidi pijou a kupujou a myslí, že to vlastně něco asi dělá, nebo nevím. Ale je to vlastně oslazená voda, která, vidíte, i ty ingredience, už moc nejsou vidět. No to rádi, minimálně vidíte, že jich je tam jako hodně, jo? A tady glukózofruktózový sirup, takže voda plus sirup plus amoniak, že jo, to je to, aby to bylo černý, kyselina fosforičná, přírodní aroma a kofein. Jako proč by tohle lidi vůbec měli jíst, jo? To prostě nedává smysl, aby lidi pili něco takového. Od jak živa tady byla voda. Ale co se právě stalo, je, že já mám rád kapitalismus, nebo prostě jako jsem toho součástí, ale když toho někdo jako zneužívá a vlastně klame celou civilizaci a pak je z toho diabetes, jsou strašně lidi tlustí a podobně, tak jen mi přijde, že to je úplně optimální. Skittles to stejný, Taste the Rainbow, prostě obarvím cukr, naseru do toho strašně moc tady těch barviv a nevím co. A tohle jako není jídlo a lidem to fakt škodí. A ono se to podceňuje, jo? Že si řekne, tak jednou za čas to stačí. Jo, jednou za čas, ale jak budeš vypadat za 10 let? Tatranky všichni známe. Mě nikdy jako děcko nenapadlo, nebo vlastně já jsem to ani neřešil, jako že by v tom mohlo být něco špatného, když je to dobrý a chutná mi to, že jo? Proč? Jo. A takhle vypadá, když se na to podíváte, tohle je prostě naprostý nesmysl, jako kdo by tohle chtěl jít, když ani půlku těch ingrediencí nevím, co znamená. Jo? A 35% cukru samozřejmě, jako tam není nic dobrýho. A teďka to máte z příchutí arašídu a jediný, co tady je aroma. Nic jiného, nejsou žádný arašíd. Jenom arašídové aroma. Nic jiného. No pak, že jo, hera je pečení je radost, každý Vánoce. Palmový tuk plus řepkový slunečnicový, to jsou všechno kategorie z těch semenných seed oils. Teď si to hodně řeší, co všechno seed oils jako způsobujou. Rafinovaný tuky obecně. Naprostý nesmysl, výrobní cena je 0, vydrží to neomezeně, tady ty věci, proto se to tak dobře prodává. Protože se na to ráda, tak jsme tady s klukama předtím, než jsme začali, tak jsme řešili CBD, jo. Já neříkám, CBD možná fungovat bude, zatím to není ověřený, ale proč se to tak proč se to tak propaguje, je to, že vy maličkatou lahvičku prodáte za 1500 a tu lahvičku pošlete normálně v obálce. Takže vy máte, výrobní cena vám to vyrobí, že těch výrobců, co dělá je spousty, já nevím, 200, tak si spočítejte tu marži. To je prostě obrovský mění, co vy na to můžete vydělat. Takže vždycky, když je nějaký trend, obrovský trend, tak já bych byl podezřívavý a snažil bych se dívat, jakože kde je ten háček. Jo? U CBD, takže doteďka nebylo ověřené, že to skutečně funguje a neví se long term impact na mozek a neví se kolik procent těch kanabidoidních čeho, co v tom je, vlastně byste měli jako využívat. Samozřejmě vám to může fungovat, ale nevíte, co to s váma dlouhodobě dělá. No ale proto se to prodává, protože to je levný na výrobu, je to malý, takže to můžete odtransportovat kamkoliv po celém světě a má to vysokou cenu zatím. Asi nejhorší, nebo jedna z těch jako nejhorších kategorií podle mě, co je prakticky v čem, jo? Tady vidíte, tady je Aroma site rohlík.cz, 7,5 tisíce výsledků, kolika těch zhruba produktech, nebo na kolika těch stránkách na rohlíku to vlastně najdete. Aroma dneska, jo? Je muffin, je burger, je štrudlík pro děti a miliardy dalších produktů. Proč je Aroma podle mě problém a zvýrazňovače chuti? Co se s tím aromatem dělá, je, že vy můžete použít jakoukoliv hmotu nebo cokoliv. Teď se to řeší třeba, jak má Mana, to jsme tak řešili kluci spolu. Mana má ty burgery, takže vy uděláte nějakou hmotu, třeba z fazolí, no, nebo z celulózy, z nějaké sačky, prostě, to je úplně jedno. A ty aromata vám navodí tu iluzi toho, že jíte jako jídlo, který vám něco dává. A dá se to
vlastně dneska se to cpe úplně do všeho, protože vlastně omezíte ty chuťové buňky, které máte jako přirozeně, že jo, jazyk a dutina ústní, jako je velmi dobrý nástroj na to, aby vyhodnotil tu kvalitu té potraviny. A vy když to vlastně odrbete tady tou chemií, tak ta vaše pusa vůbec neví, co dělá. Ona prostě jí něco a nemůže se nějak chytnout. Jo, proto to tak skvěle funguje, protože to nacpete do všeho a všechno se to prodává, protože to je výrazný, protože to může být z jakýchkoliv ingrediencí. A třeba McDonald's na tom funguje, že všechny ty omáčky mají ohromně intenzivní aromata a vy máte vlastně, vždycky si navodíte ten tuk, že jo, je v tom, jsou v tom sacharidy a tuky, jsou extrémně efektivní kombinace, po které prostě to vaše tělo touží. A když tomu přidáte ještě ty aromata, tak si pokaždý ten mozek vlastně připomene tu stejnou chuť a chcete tam chodit dokola. Na tom ty fast foody fungují, že jo. KFC to stejný. Jo, oni tam říkají, že je bylinky a Colonel Sanders a já nevím co, realita je, že to jsou aromata, tuk, sacharidy. Dál manipulativní praktiky Supermarket Foods. Jaký máme čas? Dobrý. Kolik? 30 minut? Ještě... Jo, dobrý, tak jo. 3/4 hodiny. Fakt klidně do toho loste, i když, jak chcete. No, výborně. Tvůj názor na vegetariány a vegany. Ale vegetarián je menší zlo než vegan. Vegan je, jako jak to říct, jako z etických důvodů u holek to chápu, že holky mají obecně jako blíž k tomu nepůsobit zlo, nebo nepůsobit utrpení, tak klukům to tolik nevadí obecně. My máme tu toleranci, jakože, že jo, pro nás není problém se občas pobít a podobně a holky všecko řešejí, hele, jako hlavně se vyhnout konfliktu, nějak to spolu vyřešíme a chcou být se všema za dobře. No, i se zvířatama, jo. No, to je moje teorie aspoň. Ono to nebude zas až tak daleko od pravdy, ale nebude to úplně přesně tak, jak to říkám teďka. Z výživového hlediska, co se asi ptáš, jako jestli je to dobrý být vegan long term, je možný, že se ptáš tímhle směrem, nebo? Ne, to je zajímalo, já jsem chtěl zahájit debatu. Jo. Já bych se o tom mohl povídat dlouho, protože to je strašně zajímavý téma. Myslím si, že ze zdravého, nebo pokud bereš nějaký impact na long term zdraví toho člověka, tak maso je prakticky super potravina. Ale ne je to maso, který koupíš běžně v Lidlu. Je to maso, který chceš z farmy, chceš, aby to zvíře jedlo optimálně trávu celý svůj život, protože na to seš, dalo by se říct, fyziologicky, evolučně navyklý, že to je to nejlepší, co můžeš jíst. Jo, pak se spekuluje, že třeba je to ovoce, je to pravděpodobně med a dalších takových jako x ingrediencí, ale já jsem nechtěl jako zajíždět úplně do tohohle téma, ale jako, co bychom měli vlastně jíst jako lidi, je téma na jako hodně dlouho a furt se to vlastně řeší. A tím, že je v jídle tolik marketingu a tolik bullshitu, tak je velmi pravděpodobný, že velká část toho jídla, který aktuálně jíme, tak bychom vlastně jíst ani neměli a spoustu lidí má pocit těžkosti po jídle, spoustu lidí má zažívací problémy, spoustu lidí má cukrovku dneska, že jo, rekordně, teďka spoustu lidí má rekordně nízký testosteron, že jo, nebo chlapi minimálně. Nejnižší v historii, co kdy byl za posledních 60 let, se měří nebo kolik, tak testosteron je rekordně nízko a velmi pravděpodobně to je jídlo, jo. A možná i nějaká část toho jsou plasty a spoustu dalších věcí. No a ještě ty slevy, je to zase manipulativní strategie, jak vás přimět k tomu, abyste si koupili něco, co pravděpodobně nepotřebujete nebo možná ani nechcete. Ale když to je v té slevě, takže jo, cenotřesení, bombastické ceny, jo, oni jsou vynálezaví ty lidi, ale už taky podle mě neví úplně, co mají používat, ale XXL víc je víc, tečka, proč ne. Neporazitelné akce týdne, sbírejte kredity, jo, tohle, on to ani člověk nevnímá, ale když se na to zaměříte, jako abych já kupoval džus za 17 korun, jako co v tom bude asi reálně, jaká bude kvalita toho ovoce, jo, jak se to vyrábí asi. Monte 13 korun, jako, nevím, jakože doporučuji se dívat na ty ingredience. Tady je jenom shrnutí, na co si dávat bacha. Umělý konzervanty, to jsem ani neprobíral, ale to je taky skoro v každé šunce. Umělý barviva, manipulace smyslu, no jako není to zase až tak hrozný, ale
minimálně některé barvy fakt jako nejsou dobrý pro vás a přímo se to i píše na těch obalech, jo, že působí hyperaktivitu a podobně. A je to fakt jako pravda, to je ověřený. Kola by se bez toho neprodávala. Kdyby byla kola bílá, tak, nebo světlá, průhledná, tak jako to bude nebo zelená, tak se lidi nebudou kupovat. Ona se prodá kvůli tomu, že v tom má ten amoniak, který dělá černý. Toxický obaly, zase dávat bacha, nedoporučuji úplně používat sáčky do čajů, protože se spekuluje o těch jako mikroplastech, že to vlastně zalijete horkou vodou, ale jako nevím, co je, ale jak když si dáte třeba kafe do těch kelímků, tak kelímky zevnitř mají taky plastovou, vlastně plast je úplně všude a nejde se mu úplně vyvarovat, ale je třeba dobrý aspoň, on to myslím, že říká, nevím, jestli znáte na YouTube toho kluka, jak on mluví vždycky o různých věcech a vysvětluje, je to jako hodně ale on to nějak jmenuje specificky, vždycky vezme nějaký téma, měl tam i ty plasty, ale řešil se to třeba u Joe Rogana, to řešila nějaká ta žena tam. Jak se to já jak si vzpomněl. Takže bacha na toxické obaly, zejména při kontaktu s teplem. A absurdní obsah cukru. Cukr funguje, protože má ohromně nízkou sytovost. A vysoký potenciál závislosti a strašně rychle po něm přibíráte, ale hlavně, když už něco jíte sladkého, tak víte, jak těžký je přestat. Nemyslíš, že Jirka vysvětluje věci? Jo! Vidíš, ty jsi to poznal, ty z toho popisu. Velmi dobře. To už asi ani nebudu. Barevný pek, jo, když vidíte třeba, tak tohle je zase, aby děcka jako otravovali svoje rodiče, tak se na to nalepí Batman, nějaký tygr nebo něco. Být podezřívavej u toho, jo? Když už se něco takového děje, podívat se dozadu, většinou je to nějaký krép ten produkt. No, masová produkce, nadprodukce, obrovské množství plýtvání, že jo, a tak, to známe. Tady jsem dal tenhle slide, kde je vidět, jak lidi lžou v popiscích, jo, to je Milka, nějaká lístko-oříšková pomazánka, 57% cukru, tohle má smožení, a oni píšou, jo, to je popisek, nejvyšší možná kvalita. Prostě na tom webu třeba jsou různý orgány, které by to měly kontrolovat, ale všude se lže. Všude se lže. A pak když vidíte tady vpravo, no to nejde moc přečíst, ale jsou tam recenze typu chtěli moc chutná, děti milují jako vše od Milky, vynikající. Chtěli jsme zkusit něco jiného než Nutellu, ale Nutella je dostupnější a stejně kvalitní. Lidi absolutně nemají potuchu o tom, že se je snaží prostě ty firmy jako zabít, že jim to prdele, jejich nějaký well-being. A tady je realita, jako jak se v běžné přírodě zhruba jako pohybujeme s cukrama v ovoci nebo i v zelenině. Nejvíc je na tom banán 13% a všechno je okolo 8%. U toho ovoce vy se nejste schopni tím přežrat, protože to obsahuje spoustu vody, anebo vlákninu, jo, to je jako případ banánu. Takže já třeba jsem včera večer 4 pomeranče a měl jsem břicho jak ten pomeranč pak, protože v tom je tolik vody a tolik vlákniny, že vás to prostě zastaví a pak už nemáte chuť na nic. Jo, ale to se vám, jestli někdo z vás bingenul Milku za život, asi skoro každý, jo, tak víte, že jako byste si klidně ještě další 2, protože proč ne, že? Místo by na to bylo. No. Takže u nás je cíl výkon, zdraví. Tady jenom to, že se vyvarováváme všech těch věcí, snažíme se maximálně, taky jsme guilty tím, že máme víc cukru, než bychom třeba chtěli, ale to je proto, že bychom jinak ty věci ani neprodali. Protože lidi už jsou tak navyklí na to ohromné množství cukru ve všem, že oni pak píšou, to není sladký, to nějak nechutná, no, a podobně. Takže musíte jít postupně. Co by vám mohlo být prospěšný, je ještě, jak vyvíjíme nové produkty. Máme takový takzvaný síto, New Product Development síto, a tohle jsou nějaké vlastnosti, kterýma každý ten produkt, který uvolníme, tak musí projít jakoby průnikem všech těch množin úplně uprostřed. Začínáme od vysoce kvalitních ingrediencí a materiálů, protože hovna bič neuplateš, nebo jak se říká. Science and experience, jo? Tohle je důležitý bod, protože science studujete, že jo, na vysoké škole, většina, všichni asi.
Science jde hodně ovlivnit a dělá se to tak, že se dělají granty a podobně a ten výsledek té studie není dneska nic jednoduššího, než si to prostě zaplatit a nedělejme si iluze, děje se to. Akorát někteří to dělají líp než ostatní, takže u něčeho se to ví, u něčeho se to neví a nějaká část toho je opravdová, ale vy, jelikož nevíte, která z toho to úplně je, tak je velmi obtížný se v tom zorientovat. Takže i tu vědu brát s rezervou, když někdy budete vyvíjet produkt. Proto je tam i to experience, že se většinou snažíme ještě to nějak odzkoušet, nebo si i přečíst třeba fóra, nebo prostě zeptat lidí a jakoby mixnout tady ty dvě věci, aby z toho vzniklo to nejlepší. Pak nějaká dostupnost, děláme všechny produkty tak, aby byly pro studenta střední školy dostupný, aby byly co nejjednodušší, aby byly bezpečný, sustainable. A vždycky chceme u každého, nebo u aspoň většiny těch produktů způsobit nějaký emotional delight. Znamená, že ten člověk z toho bude spokojený. I z rýže můžete být spokojený, když je fakt kvalitní. Jak vypadá ten proces vývoje nových produktů? Na začátku to jsou nějaké potřeby, buď to naše, nebo našich zákazníků, anebo obojí dohromady. Ty si sepíšeme, že vyloženě máme prostě zadání, tohle chceme a takhle bychom to chtěli udělat. Pak následuje druhá část, kdy naakumulujeme všechny informace, které jsme pomocí různých klíčových slov, různých produktů, které už na tom trhu jsou, dáme dohromady a všechno si to načteme a máme prostě takovou databázi jako všech informací. Na základě těch informací nahodíme nějakou recepturu, nějaký MVP, nějaký minimum viable product, něco prostě, co chceme zkusit. Začneme to vyvíjet, buď to in-house, nebo s kontraktorem. Probíhá vzorkování, kdy vy iterujete, jo, třeba u tyčinky, chceme nějaký ingredience, teďka to zkoušíme dát dohromady, zkoušíme používat různé technologie, pomocí kterých by to mělo jít udělat. Je to vlastně klasický pokus omyl. A pak to testujeme, čekáme, co to udělá nějakou dobu, pokud se to dosere, tak se vrátíme zpátky na vývoj a začneme od znova, takhle se to furt mele dokola. Dokud nejsme spokojení, není to otestovaný s lidma, nebo s náma, nebo s nějakýma atletama, pokud je o nějaký supplement. A vznikne nový produkt, ten vydáte online a vlastně ho otestujete s tím reálným publikem, který mnohdy má na to jiný názor, než nějaká focus grupa. No a pak, když se to jako úplně nepovede, což zatím se nám jako zase tak moc nedaří, aby se to nepovedlo, tak se dělají takzvané reworky. A to je prakticky update, jo? Nebo tak jak třeba ta Mana, jak jste tady zmiňovali kluci na začátku, tak ta dělá verze třeba 4. Buď to děláš pro dobro těch lidí, anebo to děláš pro dobro svoje. Většina reworků se v kapitalistické výrobě potravin dělá tak, aby se na tom ušetřilo. Takže když vy uvidíte nová receptura, inovovaná receptura, většinou to znamená, že se změnilo aroma. Na levnější aroma, třeba. Protože aromata jsou drahý, jo? Zvlášť pokud používáte kvalitní a třeba i přírodní aroma, co my se snažíme v proteinech, protože bez toho by to nešlo vyrobit, tak ty jsou třeba 5x i 10x dražší než ty syntetický. Když tady celý ten proces jsem teďka vykládal, tak ano? Přichází do toho nějakému kroku, nevím, nějaký regulátor nebo někdo, kdo jako říká, je to OK, dovolný prodej. My na to máme přímo člověka, který veškerou tu legislativu zná a všechno musí projít přes něho. A to je jako i při tom procesu testování prakticky. Ale to, že nějaký úřad na to dá pak nějaký razítko a pro vás to znamená, že můžete... Ne, to jsem si taky myslel, tak to nefunguje. Ty to normálně uděláš a kopneš to ven a co ta SZPI udělá, tak jako oni většinou jdou, že jenom je někdo udá. Ty to musíš jako i přihlásit, ten produkt, jo, obzvlášť pokud je to doplněk stravy, ale to prakticky probíhá automaticky. Takže teďka se začít cokoliv vlastně vyrábět, tak můžu. Jo, můžete. Můžeš a pokud bys to dělal fakt hodně blbě a neumřelo pár lidí, tak se na tebe přijde. Jako dívej, to se děje, jo, ty věci. Akorát ono je to hrozně obtížný jako to dokázat, třeba, že já jsem umřel kvůli tomu, že jsem snědl před 3 dnama tuhle tyčinku. No a já jsem oni řekl, no a to snědl tady tohle. Ale jako občas něco vyvstane, jo, to vidíš, ono to, myslím si, že SZPI má nějakou databázi tady těch problémů, ale většinou je to na nějaký udání, jo, takže ty máš jako povinnost prostě to dělat správně, ale stane se, že často se prodávají nějaký produkty se zakázanýma látkama a přijde se na to třeba i jako, já nevím, půl roku potom, co to někdo prodává.
protože CZPI nedělá, že by je měl nějaký roboty, které budou běhat po českém internetu a budou hledat zakázané ingredience. Ne, oni někdo to musí... A to, co CZPI je nějaký... Státní zemědělská potravinářská inspekce. Ti jako čekujou tady ty věci. No a pak samozřejmě hygiena, ta spíš jako potraviny a prostory a takhle řeší. Můžu ještě, takže... Ano. Ale vy to stejně musíte dělat v nějakých kontrolovaných podmínkách. Jasný, to musíš mít schválený všecko. Jo. Jakože než ten provoz, jako musí být schválený. Jo. Tohle dělá právě ta hygiena a tam je miliarda různých věcí, které musíš mít v pořádku, ale ano. Takže to je spíš jako schválení prostě na ten prostor a oni ti dají povolení na ten prostor a řeknou, prostě děj si tam, co chceš. No tak a jak oni by to jinak měli dělat, že jo? Oni ti řeknou, ne, můžeš tady dělat jenom tohle. Ne, ty jako jestli to necháš schválit na výrobu specifického druhu potravin nebo supplements. Jo, pokud nespracováváš maso čerstvý, tak máš daleko méně přísné podmínky, než když zpracováváš třeba suchý plody, sypký potraviny nebo něco, co je jako relativně stabilní a trvanlivý. A jak se vyrábí třeba takový protein? To nakoupíte jenom ingredience, smícháte to do velký mixéru a... Mixéru ne, ale říká se tomu blender, ale bez takhle to je. Ale v mixéru bys to taky nějak zvládl. A podle návodu na YouTube a mám to. Jako relativně, asi jo, a spousta lidí tak začalo, že jo, když si MyProtein někdo znáte, to je největší výrobce evropské sportovní výživy, tak on napsal ten týpek, co to založil, tak napsal knížku, myslím, že se to dokonce jmenuje Bootstrap, to tam na to mal. A on myslím si, že končil 350 milionů nebo něco takového liber, jako kdy prodával tu firmu jako ohromný číslo. A on to normálně míchal si doma, jo, jako nevím v čem to míchal, to tam nepíše, ale všechno si normálně dávkoval doma normálně na váze, kterou koupíš, nevím, za 1000. Takže jako začít podnikat prakticky v čemkoliv, no jako v čemkoliv úplně ne, jako dělat elektrický auta bez kapitálu by asi šlo hodně obtížně. Jo, ale v jídle se dá už se začít, jakkoliv, prakticky. Kdybychom chtěli dělat jídlo, tak doma si to vaříme, prodáme. No tam je problém jako s kontaminací. Musíš mít hodně jako čisto. Tak si pronajmu prostory, tam to udělám. Můžeš, takhle to dělá hodně firem. Jo, včetně nás, ne, že bychom pronajímali, ale část těch výrobků, které děláme, tak jsou skrz kontraktory a část si vyrábíme in-house. In-house, ano. Jaký je to poměr té výroby, co děláte sami, co outsourcing? Jo, to nevím z hlavy, to je moje. Jo. To je... Jako v tržbách si myslím, že to bude tak 35% in-house, si myslím. Protože vlastně děláme všechny proteiny už in-house. Těch se prodá jako furt hodně. Kdyby tam nebyly proteiny, tak to je míň, jo. A je to strašný, jako vyrábět věci. Je to fakt hrozný. Nedoporučuji nikomu a to děláme úplně jednoduché věci. Ale fakt chápu lidi, že si to outsourcují, protože to je daleko jednodušší. Problém je v tom, že ty firmy, když vy to outsourcujete, což Mana myslím, že taky má vlastní in-house výrobu, ale ty burgery si nechává dělat, někdo jí to vyrábí, jako to vyrobí těch firm jako hromady, co to vyrábí. Takže ty klidně můžeš jít a nechat si udělat protein a myslím si, že ho udělají třeba i 100 kg. Takže to máš nic. Ale je to úplně jako jednoduchý. Co dál potřebuješ mít nějaký, ani nemusíš mít SROčko. Můžeš být klidně živnostník a můžeš mít takový vzadu, no myslím teda, si nejsem jistý. Že ono jako i začít dělat něco takového je fakt jednoduchý, ale prodat to v té konkurenci dneska je to obtížné. Ještě cokoliv? Jak velká byla teda ta konkurence, když jste začínali? Jak velká? Jako chceš ukázat takhle? Tak třeba... Byla... Jak těžký bylo třeba prodat, jestli čem novým, protože tak velká konkurence, tak nějak se musí člověk odlišit. Měl by, no. Ale když nemáš nic, že jo, my jsme začínali ten základní kapitál, to ještě nešlo SROčko založit jinak, než měl 200 000 a to bylo 100 000 mých. To jsem si našetřil v tom prvním zaměstnání a 100 000 mýho otce, který mě na to půjčil. A
z toho jsme všecko dělali a jako co z toho chceš jako vymyslet unikátního, jo, upřímně. Takže my jedeme doteďka tou cestou, že vlastně děláme neunikátní biznis s tím, že máme unikátní myšlenku, na kterou si vyděláváme skrze ten neunikátní biznis. A trvá to strašně dlouho a nebaví tě to. Ale věříš tomu. A v roce 2014, že se mně podařilo koupit první mixér na ořechy. No, to není úplně mixér, ale prostě takový specifický stroj. A trvalo to prostě 3 roky, než jsme byli schopni si na to vydělat. Jo? Protože vydělat 1 000 000, abys to mohl dát do něčeho, co ti bude vracet strašně dlouho, tak to trvá. Takže ty samozřejmě můžeš jít, jako jsou 2 přístupy, jo? Buď to můžeš jít ten bootstrap, že se to fakt dá odškálovat z nuly fakt na něco, anebo řekneš, hele, já chci udělat, já nevím, úplně neuvěřitelnou židli, na které bude chtít každý sedět, jo? A řekneš si, no jo, ale k tomu já potřebuju tady nějaký nanovlákno a budeš potřebovat kapitál, jo? Takže v takovém momentě já bych šel, že do toho vezmu nějakého investora, ten mě zadotuje ten začátek a že jo. A nebo nevím, jo. No, nemusíš být unikátní, pokud chceš něčím začít. A ještě k tomu, jak jsi říkal, jestli jsme byli my unikátní, myslím si, že jsme byli částečně, já o tom budu mluvit za chvíli, unikátní tím, že jsme jako psali dobrý a dělali dobrý obsah. Že možná to, protože většina lidí od Alzy po, nevím, Rohlík, tak oni prostě rovnou přijdou a začnou hrnout ty produkty. Alza začala dělat obsah až posledních nevím kolik let, protože zjistila, že to SEO fakt má efekt. Ale my jsme začali dělat SEO až teďka. My jsme prostě psali články, protože jsme chtěli jako lidem říct, že už nedělejte tady ty hovna, co vám radí ti debilní trenéři, který tomu nerozumějí. No, že na vrchu, já vám to pak uploadu někam, pokud někdo bude jako chtít, ale needs and wants, takže my jsme chtěli ready to eat svačinu, po níž mi bude dobře cítit, moje mysl, nejím se tyhle srdca. Jo, a ono se občas stane, že když si dáte něco, tak vyloženě se jako necítíte v hlavě dobře, takže tohle jsme nechtěli a i tělo, že z toho nebudu jako nafouklý a nebude mě z toho jako i špatně. Kvalitní ingredience v dobrých poměrech živin. No a tady jsou asi affordable. My jsme za 55 korun a nejprodávanější tyčinka na českém internetu je taky za 55 korun. Jo, a prostě takhle všecko vlastně nám vyšlo u té tyčinky. No tady je jenom srovnání, jak vypadá složení Margot Protein Plus, jak vypadá excelentka, kterou většina z vás pravděpodobně bude znát, že co sjíždí tady z české linky, jak vypadá ta nejprodávanější tyčinka v Česku online a jak vypadáme my. A tohle je vlastně potvrzení toho, že ten proces nějakým způsobem asi funguje a chuťově mimochodem taky dobrá a není dražší než to druhá. Tady je ten stejný případ u pomazánek čokoládových, kde máme 4 ingredience, 16 gramů cukru, ale díky té konzistenci, kterou vlastně má unikátní ten produkt, tak ona je tak jemná, že toho cukru tam nemusíte dávat tolik, protože ty buňky nějak v tom jazyce to prostě působí to intenzivně, i když tam není takové množství cukru. Takže takhle to. No a teď se dostáváme k tomu názvu té přednášky. Business tipy, doufám, že vám to k něčemu bude. Jak už jsme tady zmiňovali několikrát na začátku, užitečný produkt a product market fit. To znamená, že ten produkt, který vy si vysníte, že je fakt dobrý. Jo, třeba u mě, já jsem chtěl první udělat to oříškové máslo, protože mě mega chutnalo a nic nebylo na trhu tak, jak já jsem si myslel, že by to mohlo chutnat. Mělo ten kvalitní zdroj bílkovin a podobně. Měl by to být nějaký produkt, který je skutečně lidem prospěšný a existuje skupina lidí, kteří jsou podobní jako vy a oni ho třeba jako chcou. Takhle já jako přistupuji k biznisu prostě selským rozumem od začátku. Naprosto zásadní je k tomu nabrat ty správný lidi a tohle je něco, co neumím doteďka. Po 11 letech neumím nabrat lidi, kteří jsou fakt přesní. A je to ohromně těžký, protože lidi strašně lžou na pohovorech. Nevím, jestli někdo z vás byl, vy si to ani třeba neuvědomujete, ale prostě přirozeně budete lhat. To je asi 100% šance, jo? Že budete lhat, no proč byste to nedělali? To máte jak ty děcka, že jo?
Jak oni jako zalžou těm rodičům, že ne, já jsem to neudělal a ono to funguje, protože ten rodič má udělat, že jo. Takže všichni lžou a díky tomu, že všichni lžou, tak vy se musíte naučit projít těma lžíma, nějak se s tím prokousat a dostat se k tomu, že se snažíte jako vybrat toho člověka, který je správný pro tu pozici, přestože třeba lže. Lidi na to jsou prostě naučený, že budou lhat. A pak taky v ten správný čas nabrat toho správného člověka, protože když máte firmu, která má jako 5 lidí, tak vybíráte jiný lidi, vy vybíráte takový ty srdcaře, který chtějí dělat všecko a se vším vám pomůžou a zůstanou díl. Ale když je vás třeba 100, tak vy už nechcete ty lidi, kteří se serou do všeho. Vy chcete ty lidi, kteří jsou fokusní na něco a jsou tam fakt hodně dobrý. Protože pak ti když vás bylo 5, tak se začnou srát do věcí a přestanou dělat tu svou práci a tu firmu to bude brzdit strašně. Říká se, že ta firma si prochází takovýma etapama, jako je malá, střední, velká a já nevím co. A během tady toho switche vy vlastně musíte skoro vyměnit jako majoritu těch lidí, které v té firmě jsou, protože oni se nechtějí přizpůsobit. Oni začnou nadávat, že tady už je to jako korporát nebo něco takového a prostě jdou většinou do nějaké jako zpátky menší firmy. Často tyhle lidi, kteří jsou v těch malých firmách, tak mají takový ten pocit, jako že fakt je ta firma potřebuje, protože ovládají jako hodně sektorů. Že vlastně vy jste jako zranitelní. Když máte hodně málo lidí ve firmě, tak ty lidi mají ohromnou moc a je to nebezpečný pro ten biznis. Takže je vlastně celý ten systém firem a jako budování, podnikání je postavený na růstu. Jo? Ta firma musí nějakým způsobem růst. Ale není podle mě dobrý, aby rostla rychleji, než je optimální. Tady ta trojice, to je od Buffetta, to je ten, co vlastně má tu kolu mimochodem. Tak tyhle 3 věci jsou, co by měl mít každý člověk, který ho naberete, nezávisle na tom, jako on řekl spoustu blbostí, ale tohle je zrovna docela dobrý. Inteligence, energie a integrita. Inteligence všichni víme, co je, to je vlastně stačíselský rozum, nemusí jít IQ 150. To jsou autisti, to ani jako nechcete, možná programátory, nebo něco takového. Ale jakože jo, jako to programování není, jako pokud chceš být excelentní programátor, tak musíš být praktický autista. Jo, jako nemusíš, ale je velká pravděpodobnost, že budeš, nebo se s tím staneš, pokud to můžeš dělat. Energie je důležitá věc, obzvlášť dneska. Dneska lidi nemají energii. Dneska lidi jsou takový, že přijdou. Jsem dneska ráno přišel do kanclu a lidi si začali jakoby povídat spolu. A já tam šlu a říkám si, ty vole, tak tady jakoby budeme pracovat snad, ne? Protože máme jakoby v Praze kancel a v Brně kancel a já do Prahy jezdím jako na 2 dny v týdnu a často se tam nesetkám s těma lidma. Ale energie, že skutečně chci dělat věci, a investuju do toho, že jako budu dělat a že budu šířit tu energii, tak je klíčový. A integrita, jaký máme čas? Ještě půl hodiny. Jo. Tyjo, zkusíme to stihnout, aby byl i čas. No nebo ne, přirozeně mě když tak zastavte. Takže, co je integrita víme, co to znamená? Integrita je to, že vám že tomu člověku věříte, i když ho nevidíte a nejste s ním ve stejné místnosti. Jo, to znamená, že vás jako neojebe ten člověk. To taky nemá jako skoro nikdo, ale dá se to docela dobře rozpoznat. Jsou to většinou ty lidi, kteří jsou na těch pohovorech nervózní a když se je zeptáte na nějaký jako stupidní dotaz, tak oni něco přiznají. Jo, to je mimochodem dobrá strategie, jak dělat pohovory. Ptát se na ty klasické věci, dostat toho člověka do nějakého komfortu a pak vpálit nějaký hovno, který on vůbec nechápe, proč se ho na to ptáte a on na to není nachystaný. Takže on něco řekne a na základě toho, co on řekne, tak vyhodnotíte, jestli vám jako lže, jakým způsobem a co vlastně odpoví. Jo, je velmi pravděpodobný, že vám zalže, ale důležitý je, jako jak zalže, co, čím zalže. Jako, jestli to musí jede, ale tohle je realita. Jo? A jestli budete někdy dělat pohovory a budete mít ani 100 pohovorů jak já a bude vás to stát jako 100 000 z vlastních peněz, kdy jako platíte lidem odstupný, já jsem měl člověka, kterýmu jsem musel zaplatit z vlastní peněz, protože na to firma neměla, aby z té firmy odešel. A nebylo to málo, bylo to jako 100 000, protože to byl takový vrcholový manažer.
že ono vás to pak jako naučí, že si říkáte, ty pohovory jsou fakt jako důležitý a vyber dobře, protože ti to může stát hodně peněz. Tyhle 3 věci je potřeba, aby ty lidi měli všechny 3. Protože když jednu z nich, nedej bože 2 z nich, ten člověk nemá, tak je průser. Jo? Typická kombinace, že máte inteligentního člověka, který má hodně energie, ale nemá integritu, takže vás bude chtít ojebat. Typicky jako to je největší průser, když máte proti sobě chytrýho, energického člověka, který vás chce ojebat. Ve firmě. Jo, a pak to platí zase i máte energického, má vysokou integritu, že je jako skvělý, chce ti pomoct, chce to s tebou budovat, ale je prostě, že mu to jakoby nesecvakává, tak vás to bude strašně srát. To je pravda, ano. Já nevím, jestli to zaznělo, kolik máte lidí? Full time 85, celkem 250. Většina z toho je brigádníci, protože máme vlastní logistiku, to je ten sklad na obrázku a vlastní výrobu. A tam je jako hodně brigádníků. Pak tip Reinvest Everything, to byla moje strategie, bo je to furt, že z té firmy netahám peníze ven, ale vracím to všechno zpátky, protože mě to baví to dělat. No days off, tohle lidi neradi slyšej, ale většina podnikání jako ztroskotá na tom, že to je prostě těžký. A že ty lidi si řeknou, mám to kurva zapotřebí tohle dělat? Jako nemáš samozřejmě. Proč bys to dělal? Jo? Podle mě lidi, co podnikají, tak jsou jako na hlavu. Pokud podnikají a jsou fakt hodně dobří v tom, protože si tady dovolím citovat, že entrepreneurship je jako jezení skla a staring, zírání do propasti smrti. Jo? Což zní úplně skvěle, kdo by to nechtěl dělat, že jo? Jíst sklo. Tady tenhle obrázek, o čem to podnikání je na začátku, je úplně něco jiného, než když postupně se do toho dostáváte a vlastně zjišťujete, co všecko, nebo jak to celý funguje, jak jsem zmiňoval, že máte na začátku nějaký iluze, že vlastně všechny ty produkty, které na tom trhu jsou, tak vlastně jsou k něčemu, ale čím díl v tom jste a vyvíjíte ty produkty, tak se vám začnou otevírat sféry typu proč existuje zubní pasta, jo? Třeba se začnete ptat, protože řeknete si, jo, ale proč bych nemohl udělat zubní pastu, třeba by tam člověk udělat něco líp, jo? Třeba by mohla chutnat líp, nebo jako nemusíte jíst samozřejmě, ale vlastně k tomu není, ale tak třeba nemusí být tak nepříjemně po ní. A začnete jako spekulovat a teďka dostanete se k tomu, proč vůbec ta pasta je jakoby potřeba. Jo, a to stejný třeba řešíte, já nevím, deodoranty. Fakt jsou potřeba deodoranty? Asi jo, pokud jezdíte MHDčkem, že jo? Ale vemte si, že ještě nedávno deodoranty jako vůbec neexistovaly. A že jo, nějakých pár stovek tisíc let tady fungujeme, jako přežili jsme to. A takovýchhle věcí, a i třeba v tom jídle, když si vezmete, co dneska všecko jíme a kolik z toho je jako pro nás přirozenýho, tak to jen, že to podnikání vlastně může být docela zajímavý v tom, že zjišťujete, jak celý ten systém funguje, ale to je zase na delší debatu. Dál si myslím, že je klíčový brát hands-on manažery. Hands-on znamená, že ten manažer skutečně umí tu práci dělat. To znamená, že my už teďka ta firma funguje na manažerech a manažeři by se dalo říct, že jsou ty nejdůležitější osobnosti v té firmě. A fakt to tak je. Manažerská práce, ano. Můžu hned? Nebo ano, můžeš hned. A to mě dostává k otázce, kolik tam toho teďka jako reálně ještě děláš? Reálně? Kolik toho tam? děláš ty věci, co nikdo nechce dělat. Většinou. Proto Musk říká, že to je jak jezení do skla, protože většinou tak je, děláš věci, na co nemůžeš najít někoho jiného. Takže já třeba teďka brouzdám, mám zaplacený rekrutér na LinkedInu a brouzdám a hledám lidi. Každý ráno od 6 do 10. To je třeba můj chleba. Neumím to dělat, ale potřebuju se to naučit, protože chci nabrat dobrýho rekrutéra. Že děláš, ale to si myslím, že je dobrý, že když tu firmu buduješ a nemáš ten externí kapitál, tak si nemůžeš moc dovolit něco nedělat. Takže se většinu toho si tím jakoby projdeš a naučíš se to. A to je skvělý, protože pak můžeš být hands-on manažer skoro na všecko. Ne úplně na všecko, ale na velkou část. A pak to pomáhá ti to v tom budování té firmy, protože jsi schopen velmi rychle lokalizovat bullshit
a ten bullshit je všudy přítomný a všichni lidi to na tebe budou zkoušet, zejména ve zkušební době, protože budou trackovat, co si můžou dovolit, zhruba. A podle toho vlastně oni nastaví to tempo, jaký pro tebe budou dělat. Máš naprostý minimum lidí, kteří fakt dřou a jsou jako velmi dobří a chtějí si něco naučit. Obzvlášť v Česku. To vidíte asi vy, jak přistupujete ke studiu, nebo aspoň já, jak jsem přistupoval. Předpokládám, že vy to budete mít podobně. Prostě jedete tak, abyste jakoby tím nějak jakoby prošli a taky zase ono je to pochopitelné, protože spoustu těch věcí, co vás tady učí, je pravděpodobně úplně k hovnu, že? Ale tak je, jo? Jako je to tak. Já jsem měl žádný jakoby vzdělání, já jsem studoval filozofii, jo? Interaktivní média. A jako jenom protože mě to bavilo. Protože žádná jiná škola, co jsem byl předtím, taky nebavila, protože mě to je absurdní a že do toho musím věnovat nesmysl času. Tím neříkám, že je špatný, nebo že ekonomika je jako špatná studovat, to určitě není, ale ta realita, jako co je v realitě fakt důležitý, je například spolupráce v týmu, jo, a to jako skoro nikdo neumí, jo, a komunikace, ale komunikace na jako high levelu, že prostě jsi s těma lidma a vlastně si ani nemusíte říkat, co kdo má, protože jste prostě excelentně sladěný. To nikdo neumí. My teďka jako furt řešíme komunikaci, protože lidi se jako nejsou schopní pracovat v týmu a nejsou se schopní na sebe spolehnout a to jsou úplně jako základní věci, jo, co ti vlastně nikdo neučí. Ale všecko ostatní jsi schopen se naučit, jo, v té firmě prakticky, nevím, za pár měsíců. Jako my ani nemáme jako skoro žádný onboarding, protože jsme přišli, nebo aspoň moji lidi nemají. Protože prostě přijdou a je hodím do té vody a oni se jakoby učej za toho provozu a je to úplně OK, jo. Nikdy jsme neměli žádný business plán nebo něco takového. Neříkám, že business plán je jako špatný, já si myslím, že to dává smysl a i svodky si dělá tady tyhle věci, ale jako všichni mají strašně, jako, obzvlášť když jako lidi učej na školách, já nevím, kolik vás tady učí lidí, kteří má jako zkušenosti z biznisu, fakt si prošlo tím peklem a jako říká tu realitu. Že ta realita je úplně jiná a furt se mění, jo? To se furt mění, to je organická věc úplně biznis, to musíte sledovat všechno, co se děje, že jo? Musíte prostě být v té komunitě a vědět, co je potřeba dělat. Jsme se odbočili, že? Zodpověděl jsem ti na otázku. Jo. Takže hands-on manažeři, pokud je to takový ten korporátní kretén, který nic neumí a jenom kecá a umí dělat politiku, kterých je hodně a jsou hodně drazí a pravděpodobně jsou potřeba v obrovské škále té firmy, tak chceš člověka, který skutečně umí dělat nějakou práci a pak on je schopen dobře manažovat. Často tihle lidi nechcou dělat manažery, protože manažerská práce je otrava, musíš vesměs se věnovat lidem a nemáš čas, nemáš takový to uspokojení, že jsi něco udělal. Jo, vlastně furt řešíš, jenom kopeš lidi do zadku prakticky. Jo, máš fakt minimum lidí, kteří jsou jako motivovaní a ty jsou jako s těma je pak naprosto jako radost pracovat. Vztahy s dodavateli, bankami, uvnitř týmu bankám doporučuji nelhat. Jo, nemusí si to oplatit, jako většina firm to asi, nevím, jestli to většina firm dělá, ale my jsme vždycky byli jako upřímní a prostě na rovinu se s nima bavíme, s těma accountama, co nás mají, máme vlastně 3 banky, které nás mají na starosti. A dodavatelé to jsou ingredience, to jsou značky třetí strany, to jsou kontraktoři, hele, vztahy ovládají svět, vztahy se mimochodem taky na školách neučej a měli by se učit. Jak mezi klukem a holkou, tak obchodní vztahy. Všechno by se mělo aspoň nějak, aspoň nějaký základ nebo nějaké zdroje. Protože vztahy na tom všechno stojí, jo? I vztahy uvnitř firmy, uvnitř týmu jsou esenciální k tomu, aby ta firma mohla fungovat opravdu dobře. Dobře dělaný účtov včas, s tím jsme taky jako trpěli, z začátku jsme byli ve strašném zpoždění a mít P&L, mít profit and loss a dívat se na to, kde mě tečou ty peníze a odkud mě přitýkají ty peníze a konstantně to analyzovat a mít v tom fakt přehled, mít to rozdělený podle středisek, dát pak odpovědnosti těm manažerům v těch střediskách, aby si budovali takový svůj malý podnik v té celé firmě, ono jim to pak dá pojem o tom, že všechno něco stojí a přestanou utrácet za nesmysly, za obídky s influencerama a podobně. OKRs a KPIs, ví někdo, co je to OKRs? Máme 25 minut? 20. 15, no. Zrychlím. Ví někdo, co to je OKRs? Že to je důležitý? Ano, výborně.
Už máš nějaký biznis? Ne? Jsi mohl začít, co pomalu? Je na čase, OK, Objective Key Results je to framework, podle kterého vy jste schopni prakticky řídit tu firmu. Objectives je nějaký cíl, nějaký vágně daný cíl, třeba mít nejlepší customer care v Česku, můžu mít cíl. A Key Results jsou ty metriky, pomocí kterých já se k tomu dostanu. A Key Results musí být změřitelný. Jo? Když si to naťukáte do Google, tak to tam najdete, ale OKRs děláme kvartálně a trvá to, než se to udělá, je to boj, ale je to fakt nejlepší asi systém, který jsme kdy zkoušeli a může fungovat. KPIs jsou Key Performance Indicators, data dashboardy. Dneska jakýkoliv biznis já bych stavěl, tak bych to postavil na tom, že musím mít všechno v datech a hned jak ho stavím, hned od začátku, ke všemu si stavím dashboardy. My používáme Google Data Studio, který je zdarma, je napojený na Kebulu a teďka řešíme ještě Tableau, který je sice dražší, ale pro určitý usery, protože je interaktivní, tak by pravděpodobně mělo smysl a pak používáme ještě Grafana. Mimochodem tyhle 3 věci, než jsme na to přišli, že to jakoby funguje, tak mě trvalo díl, takže je to dobrý to vědět, co která firma jakoby používá, protože fakt ty data jsou, dalo by se říct, to nejdůležitější. A ještě důležitější je se vyznat v těch datech. To znamená interpretovat ty data skutečně korektně a nenechat se těma číslama manipulovat jako tím nesprávným směrem. Oni často může vznikat, že když špatně interpretujete data, tak vás to zavede úplně do slepé ulice. Takže nesmíte přestávat jako přemýšlet lidsky a furt se ptat, jestli ty data, které mám, jsou jako správně, ale je potřeba je dělat. No? Vy sbíráte data jenom z webu, sociálních sítí a tak dále, nebo i jako prostě zevnitř firmy, nebo jaký data? Většinou ty anonymní a kvalitativně například, když se dělá nějaký UX nebo něco takový research, ale ono těch dat, když máš třeba zalogovaného usera, tak máš jako dost. Ty nevidíš přímo, protože on je jako zahešovaný, nevíš, kdo to je, ale máš jako dost dat, který ti pomáhají, ale pak to jsou i businessový data, marketingový data, jo, salesový data, na čem vyděláváš, na čem proděláváš, řešíš sklady, jo, takže obrátkovosti různý, v čem ti leží peníze, to všechno, v čem ti leží peníze, na jak dlouho ještě, jo, nechceš mít produkt, který vyprodáš za 2 roky, jo, to je jako strašná jako liability pro tebe, ty chceš mít co nejvyšší obrátkovost v tom skladu, aby se ti všechno točilo. A k tomuhle všemu slouží data, protože když je nemáš, tak o tom nevíš. Jo, už máš tu škálu tak velkou, jako když už se neprocházíš po skladě a říkáš si, jo, tady tohle je tady dlouho, tak by se mělo prodat, tak to zlevním, jo. No ne, když ten sklad je tak obrovský, že vůbec nevíš, co tam je. Že ty data ti vlastně, to je jediná cesta, jak škálovat ten biznis dál. A data jdou udělat na všecko, data jdou udělat na spokojenost lidí. Ale nesmíš být idiot, nemůžeš to dělat prostě, že se těch lidí táš na to, jak jsou spokojení. Jako na co ti oni na to asi odpovědějí, jo? To je nějakou blbost. Dobrá deep knowledge, kategorie, to je asi jasný. Brand je ano. Někdy ještě jeden kousek do skládačky. No. Když jste tady ukázal 2 e-shopy a já jsem se kouknul teď na ten novej. Pilgrim.com? Jo, ne, na ten Actin? Actin, jo, ano, to je ten hlavní, ten je Československo. A tam je mezi tím jako obrovský rozdíl a vystavit tohleto všechny tu IT strukturu. Mezi čím? Mezi vlastně těma 2 e-shopama, který jsi ukazoval. Jako myslíš? ShopTet a tak dále. Jo. A vybudovat jakoby firmu, která je založena na datech, když se na to koupí jako z hlediska IT a celý to bootstrapnout, tak to je hodně dobrý počin. Jo, děkuju. Děkujem, tak. Ne, tak... Protože to obrovské množství práce, já do toho trošku vidím. Jo, no to je. No, taky neděláš nic jiného. To tam bylo, no days off. Když neděláš nic jiného, tak se to dá půlnout, že jo, tak jako pracuješ furt a jestli se, ano? Kdy bereš čas na cvičení? Ráno. 6, ano. A kolik jsi v práci? Hele, já chodím hodně málo do kanclu. Já to nestihnu všechno, co chci říct, to je škoda, ale míň chodím do kanclu, to je zajímavý, protože já tam mám pak slide, kde
my máme jako skvělý lidi, já si strašně vážím našich lidí a všechny je mám mega rád. Ale ty už vlastně dneska nemusíš úplně chodit do toho kanclu. Ty se tam objevíš jenom, když je potřeba a vesměs nechceš tam ani být furt, protože ty lidi, ty jsi už tak silný stresor, pokud je ta firma už v nějaké škále, že ty někam přijdeš, pro Prahu to evidentně dneska ráno teda nefungovalo, ale v Brně to funguje tak, že já přijdu a je ticho. A prostě ty lidi i často, jako když já se vedle nich sednu, tak nejsou schopni pracovat. Třeba někteří. Že je to pro ně takový, že jo, on se na mě bude dívat a teďka já budu vypadat hloupě. Takže ty musíš, nebo přirozeně mě to učí tak limitovat ten čas, který jako trávíš s těma lidma, protože zároveň už jsi v takové škále, že nemůžeš být se všema kámoš, nechodíš s něma do hospody, prostě ty už jsi vlastně takovej ten, který tam jako plní tu roli té autority a nějakého toho vzoru pro ostatní a jako potřebuješ je inspirovat, potřebuješ se jim věnovat, potřebuješ s nima mluvit o věcech, ale nepotřebuješ tam s nima být v tom kanclu. A dneska můžeš být hodně efektivnější velmi pravděpodobně, když pracuješ sám, anebo pracuješ částečně jako se svýma nejbližšíma v tom okruhu. Jo, a jelikož ty moji manažeři jsou se svýma týmama, nemáme nic jako manažerský kancel, tak se většinou vídáme jenom na meetingsích. Takže já teďka tak nějak osciluju a spíš jsou skrz meetingy, no. Dává smysl takhle? A tam ještě ten přechod, že jo? Tomu přechodu. Z toho ShopTetu na tu vlastní platformu. No, že to je hodně kritické. No to bylo hodně těžký. A stálo nás to hodně peněz. A šli jsme přes agenturu, že jsme si nechali udělat jádro a pak jsme jim přetáhli lidi. Vzali jsme je k nám do firmy. Byli na nás nasraní, ale já bych to nedělal, kdyby to fungovalo, že jo? Ale ta agentura pak začne vymýšlet strašně moc, jo? Že oni vlastně z agenturní biznis se dělá tak, že on tě namlsá na to, že ti dá dobrý lidi, ale pak po určité době on na tebe potřebuje vydělávat. A když jo, rostou náklady a podobně, tak si říká, no on nás teďka musí mít, protože je na nás závislej. Jo, a já jsem tam cítil tady ten problém, jako nepřitáhli jsme jim všechny lidi, ale přitáhli jsme část lidí a je to, tak se to dělá, no, jako občas. Občas musíš sahat tady do těchto strategií. Jo, na stranu. V čem je to těžký, jako tam, nebo v čem je to... Druhá varianta by byla delší, že bys hajroval a postupně by hajroval bys vývojáře, to jsem taky měl nachystaný, ale bylo to by to dražší a trvalo by to díl. Na druhou stranu, dneska dělat e-commerce projekt na vlastním systému celý, nevím, jestli to dává úplně smysl. Jo, protože dneska má Shopify Plus, který je excelentní. Jo, nedoporučuju Magento, jako má Jim Beam, protože si myslím, že to je sračka, ale oni s tím fungujou, takže asi to někomu funguje, ale taky jak ten shop vypadá, že jo. Ale Shopify třeba určitě jde, jo, je to... My máme ambice dělat ještě nějaký další věci, máš ten magazín, víš, máš ty custom prvky a to by nešlo udělat s tím krabicovým řešením, asi. No. Takže teď jakoby IT in-house se vším všude. Ano, máme jako skvělý kluky in-house, který to všechno řeší, no. A pod vedením CTO. No, už máme hrozně málo času, takže prostě jestli jsou nějaký dotazy. 8 minut jako fika můžeme přetáhnout, jo. Jestli ti to nevadí. Já zkusím fakt něco, co je jako hodně dobrý. Build, Measure, Learn model, to je Eric Ries, Lean Startup, nevím, jestli to někdo čet. Ta knížka není úplně, nebo je spíš průměrná. Ale tohle je docela dobrý, je to vlastně takový ten klasický model, že MVP ze softwaru, ale dá se aplikovat skoro úplně na cokoliv, na jakýkoliv proces v té firmě, i já nevím, na hiring nebo vlastně na cokoliv, že vy vytvoříte nějaký produkt, který může být úplně blbej, prostě úplně k ničemu, ale jako pustíte ho do toho světa a měříte a získáváte informace o tom, získáváte data a z nich se učíte a se zlepšujete ten produkt. A tohle to je strašně jednoduché, jde to aplikovat, nevím, na kadeřnictví, prostě na cokoliv. Pokud je to fakt dobrýho, důležitý je se na to nevysrat a furt jako točit to v tom a můžete to, dokud nebudete nejlepší. Tohle je rada od Petra Thiela, nevím, jestli ho znáte, ale to je
To je strašně chytrý člověk. On je z té PayPal Mafia, vám něco říká? Jo. Tak on je jeden z nich, takový ten nerd. Zero to One, že jo? Jo, Zero to One, přesně tak. Skvělá knížka. Monopol, jo, říká se. Monopol, například u Apple, jo, když si vezmete iPhone byl a furt je prakticky jako svým způsobem monopol, jako unique produkt, už čím dál tím míň, že jo, protože už ta firma je jiná, ale na začátku to byl taky telefon, jo, a telefonů už bylo X, ale co oni udělali je, že oni měli kontakty s těma výrobcemi těch technologií a zjistili, wow, tady je kapacitní displej a ten kapacitní displej už je možný udělat dostatečně malej a vlastně vytvořili kombinaci nějakých feature v nějaký už existující produkt. Jo, takže tím je myšlený vlastně ten monopol. Že to nemusí být úplně nějaký jako výmysl, nejnovější, všecko úplně nový, ale stačí jenom nějaká unikátní kombinace. Ale jsou pak nějaké quotes, že monopoly jako mají špatný, že se o nich říká, že nejsou dobrý, ale když jsou dynamický a dělají jako nové věci, tak nemusí být vůbec špatný. Jo, to je to stejný, whatever. No a pak tady mám osobní skilly ještě. Řeknu v rychlosti hlavně tady ten první, který málo kdo říká, ale podle mě je naprosto zásadní. A to je mít pozitivní vztah sám se sebou, s svým tělem a se svou myslí. Protože dokud nemáš solidní vztah sám se sebou, nebudeš ho mít s někým jiným. A proto si myslím, že většina těch biznisů je dělána na prachy, protože ty lidi jsou insecure a vlastně nemají požitek z toho dělat radost ostatním, protože si nevytvořili jako ten pozitivní vztah sami k sobě. Mně strašně dlouho trvalo, než mě to jakoby nějak docvaklo vlastně tady ta jakoby věta, protože ono si to jakoby přečtete, ale fakt si uvědomit a zamyslet se nad tím, jaký ten vztah sám k sobě vlastně mám a jak ten můj dialog vnitřní jakoby probíhá celý ten den, jako jak rychle se třeba oklepu z nějakého failu, jak dlouho mě to trvá. Jo, protože čím víc se máš rád, tím rychleji se oklepeš z toho failu, protože si to odpustíš, jo, rychle. Ale pokud si řekneš, že jsi idiot a budeš to vyčítat jako týden, tak jsi absolutně neschopný čehokoliv. A jak se k tomu dostat, k tomu pozitivnímu vztahu k sobě, je podle mě, že si dáváte před sebe nějaké překážky, které nejsou paralyzující. Nějaké datelné překážky, jo, je to jako třeba, dobře, tak budu o sebe pečovat, já nebudu chtít začít běhat, tak si řeknu, hele, obuju si boty, nebo takhle. První krok může být, že si objednám boty a kraťasy a bundu. A třeba si to jenom obleču a nebudu běhat. Je to stupidní, ale aspoň něco. Ale velmi pravděpodobně, když si to oblečíte, tak budete běhat. A už je něco, už jste překonali nějakou překážku, kterou jste třeba nebyli schopni překonat třeba půl roku, jo? A tady je jako důležitá věta, že mozek pořád poslouchá, jo? To je, myslím, Peterson nebo někdo. A to je, že jako my jsme vlastně přirozeně, by se dalo říct, konstantně jako schizofrení, jo? Že furt probíhá nějaký vnitřní dialog. A vy když si říkáte, jo, ty jsi idiot, ty to děláš blbě a podobně, tak ten mozek to vezme jako, že to je pravda, jo? A vlastně s tím fungujete pak. Jako u mě tohle byla důležitá věc, že já jsem si k tomu fakt jako dlouho docházel a skrz tu firmu, která vám vlastně jako furt předhazuje všechny ty obstacles, které musíte překonávat, tak je to jedno z médií, který vám jako může pomoct tady k tomu, že vlastně nabídete to sebevědomí. Pomáhá určitě najít si vzory, nějaký inspirace. Já když se na pohovorech ptám lidí, že a kdo tě inspiruje v tom životě, jo? Máš nějaký vzory? Jo, nejvíc lidí mě řekne, že žádný vzory nemá. Že oni jsou sami sobě vzorem. Jo, že říkám, ty vole, jako jo, OK, ale jako v jaké situaci jako seš, jo? Seš, jako upřímně řekněme si, jako jak dobrý seš, že jsi si sám sobě vzorem. Nikdo lepší není než ty, kdo by ti třeba mohl být vzorem. Jo, takže prostě, nebo pak řeknou třeba jako hezká odpověď, třeba moje máma nebo můj táta, to je super, protože je vidět, že jako vyrůstali třeba v dobrých podmínkách, což hodně ovlivňuje lidi. Jo, ale najít si vzory a inspirovat se, může to být klidně Spider-Man. Může to být, já nevím, Iron Man, může to být
nějaká smyšlená postava, úplně to je jedno. A nějak vás to bude inspirovat a bude vás to vlastně to, a může to být člověk z reality samozřejmě, může to být Steve Jobs, Elon Musk, může to být, já nevím, Jennifer Lopez, kdokoliv. Jo? Na svůj věk, hele. No a tady to obklopit se jakoby suportivníma lidma, kteří jsou nadrivovaní, kteří chtějí věci, je neuvěřitelně podceňovaná věc. Spoustu z vás má kámoše, kteří jsou bez odpuštění sráči a tahají vás dolů. A ono je to těžké jako se jí zbavit. Jo, jako nemusí jich doslova zbavit, jo, ale jako i postupně, minimálně třeba limitovat ten čas. Protože tohle vás reálně jako dostane do toho, že když vy se jo, třeba u mě je příklad CrossFit, jo, tak CrossFit je jako i fajn, chodím tam a jak si říkám, no tak můžu chodit se závodníma lidma, jo, co budou jako závodit. Nebo co závodí už. A já jsem třeba jako ne úplně dobrý a jenom to, že chodím s něma cvičit, jo. Jenom to, že tam jsem s něma a napodobuju to, co oni dělají, tak automaticky už bych mohl jít závodit. A jako nestojí mě to víc energie. Že tohle je ta síla toho, když kolem sebe máte ten okruh těch excelentních lidí, to je strašně důležité. Vy přirozeně se stanete tím průměrem té kvality toho vašeho okolí. To je jaký deep, tyjo, to nevím, jestli ještě dáme. Co? Možná spíš ty dotazy. Jo, pojďme na dotazy. Když pak dáme rychleji úprk z místnosti. Jestli má někdo nějaký dotaz, ať... Ano, prosím. Po jaké době si dostal vždycky začínal jako podržce, to znamená, ten mindset byl takový, jakože ale seru na to, prostě to nejde. Jo, to si říkám denně. Že na to seru, no. Ten life je shit úplnej, ale jako jak kdy, no. Máš prostě to zapálení, to je asi vlastně všichni známe. A pak prostě dojdeš do bodu, kdy prostě spadneš, tak no. Po jaké době se to stalo, kdy prostě ten mindset se změnil, že ty prostě nebereš růžový, jak si vysvětlil. To nebylo nikdy růžový, tyjo. To bylo vždycky na hovno. Jako. Vždycky na hovno, ale prostě pak máš třeba ty lidi, kteří, víš, jako prostě, to je jak ta sebeláska, jo, ta část toho, že tebe prostě ženou kupředu jako ti lidi, kteří tě mají rádi, víš, že jako cítíš se potřebnej vesměs nějakým levelu a cítíš nějak to jako, že těm lidem vlastně můžeš být nápomocnej a to si vždycky řekneš, hele, já pro ty lidi chci udělat ještě spoustu věcí, tak to prostě udělám. A někdy si říkám, ty vole, jestli o to ty lidi vůbec stojí a jako je tam takový ten dialog, jestli vlastně jsi schopen něco vůbec změnit v tom světě. Jo, protože my bychom mohli dělat daleko lepší produkty, ale ty lidi už jsou tak jako navyklí na ten Matrix, jo, jak byl ten obrázek, že vysvětlovat jim něco, jak by se to dalo dělat líp, je skoro nemožný, tak tohle je vždycky jako strašný struggle. Ale většinou se najde pár lidí, kteří tě třeba v tom podržej a jako i třeba ten můj tým, jo, že my jsme teďka vzali týpka novýho na Pepa Borian se jmenuje, z Facebooku po 3 letech přišel k nám jako CMO a s tímhle člověkem já když strávím nějaký čas, tak mě to úplně dělá radost, jo, protože on je tak dobrý, takže ty lidi i v tom týmu, i ti zákazníci jsou to, co tě vlastně, co v tom něčím shitu si řekneš, já se na ně jako nemůžu vysrat, prostě chci to s nima dělat dál a asi tak, no. Ano. Já jsem rád, že máte dotazy, to je hezký. No, prosím. Ty jsi tam říkal jako no days off, ale jako já o sobě zjišťuju, že odpočinek je stejně důležité jako ta práce, jako počívat třeba. Jo, aktivně většinou nějak, ale ty vole... Já nevím, já to prostě úplně neumím asi nějak jako vypnout, ale asi to budu muset taky naučit, protože to není normální. Jo, asi. A myslím si, že by to asi bylo i efektivní, ale nevím, to už jsi v takovým, to už jsi, že furt ta hlava potřebuje jako něco dělat, ale jako máš pravdu, já si myslím, že to, že mně to takhle funguje, neznamená, že to je dobrá rada úplně. Jo, jenom pokud to jsi schopen vydržet, aspoň ze začátku, tak si myslím, že ti to dost pomůže. Protože no days off je hodně těžký a máš stavy, kdy se cítíš fakt na hovno, ale tím, že je překonáš,
tak je to něco, co pak inspiruje ty ostatní a vlastně pomáhá ti to se stát tím jako silným lídrem, si myslím. Co? Může být? Jak vás tím osobně takovou nesouhlasím? Jo, to je člověk od člověka. Jo, někdo... Jenom pokud někdo máte nějaký dotaz a bojíte se jako zeptat, tak to napište na to slajdu, já to přečtu. Ano. Já se tam nebojím se ptát, ale já jsem si u vás minule objednával toho mikýře v prášku, mimochodem docela dobrý, ale normálně vy prodáváte i třeba ten Jim Beam a další. Co děláte, když máte vlastní? To je, protože to dělá majoritu obratu a protože my jsme bez toho, protože vždycky tak to radši prodám já, než někdo jiný. Jo, to, že Jim Beam, jako hele, všechna čest, oni dělají ten biznis úplně jiným způsobem, tam je cíl exitovat, že jo, a prostě získat market share co největší. A jako když to ty lidi chtějí, my jim to nemůžeme, jako my nemáme tu moc na to jim to vysvětlit. Oni to chtějí, navíc je to levný, že jo. Je to levný a spoustu lidí řekne, jo, prostě na to seru, že to máte sladidla. Jo, žiju jen jedno. Jo, dám to do sebe a nasrat. Takže ty produkty, které vy prodáváte, tak jenom ty, které jsou pod Actinem nebo pod Pilgainem, tak ty jsou ty... Pilgain jsou naše, jako ano. Dobrý složení. No, jsou to ty nejlepší produkty. Já jsem se právě proto říkala, že já vím, co Actin nabízí moc dobře a to jsou právě tady dostatečné produkty, že jo. Jo, jsou. A ty nejsou, já už žiju v jiné realitě. Jo. Jasně. Jo, jsou tam, přesně. Je tam spousta produktů. Nejde to jinak. Jo, jako musel bych udělat to, ano, tak vezmu nějakého investora, ale já už jsem se bavil s x investorama. A je to vždycky to stejný, OK, tady máš prostě peníze, já můžu vyhodit všechny ty ostatní produkty a pracovat jenom s těma svýma, ale znamená to, že budu muset dělat část těch sraček taky, že jo. Takže ono je to, ten biznis jako dělat čistě, průzračně čistě je naprostá utopie. To nedělá nikdo, to nejde, protože ta společnost to neumožňuje. To není možný. To nikdo nedělá. Vždycky zjistíš, že tam něco je. A jako, že jo, všechno je relativní. Někdo ti řekne, jo, mě to nevadí, já sukralozu trávím v pohodě a mě nevadí, když já nevím, mě to nějak uškodí, že jo. Takže, no, hledáš cesty. No. To já to nechápu. No, prosím. Děkuju. A jaké rady můžeš takhle dát začínajícím podnikatelům, kteří začínají budovat takhle firmu v e-commerce? No. A nebo jinak spíš. Jaké hlavní rádu by si takhle dal sobě před 10 lety jako začínajícím podnikatelům? Ale už si naprosto klíčoví ty lidi, co nejrychleji se zorientovat, jako já bych normálně regulárně začal studovat psychologii. Ale jako ne na škole, na to nasrat, to si normálně najedu nějaký... protože si najedu YouTube videa, který mě... Ne, tak se tady budu trápit 4 roky, když se to můžu naučit za měsíc. Skrz pár YouTube videí. Takže bych šel určitě pochopit, jak funguje člověk, co do nejhlubšího detailu, abych věděl, jak rozpoznat ty správné lidi na ty specifické pozice. A samozřejmě, když nějaký kámoše kolem sebe, kterým můžeš věřit, jo, nějaký silný lidi, co jsou namotivovaný. A prostě dělat to, no, dělat to furt a dělat to tam mám pak ještě dělat rychle rozhodnutí, i přesto, že si nebudeš jistý tím, jestli to je správný. Že ty často prostě nevíš. A když analyzuješ hrozně dlouho, tak vůbec třeba to může být úplná blbost takové finále. Vlastně uděláš a plácneš nějaké rozhodnutí a z toho se naučíš, víš? Že to si myslím, že taky. Ono možná zní abstraktně, ale jako na začátku ty se furt učíš jenom, takže učit se, absorbovat a prostě chybovat a nevzdávat to, protože většina lidí to vzdá, se na to a... Může být takhle? Děkuju, motivující. Jo, prosím. Ano? Když tak na začátku si říkáš, že doporučíš nějaké knížky, jak už tady padly. Jo, já určitě Zero to One je jako skvělá knížka. Jim Collins je dobrý. Jak z dobré firmy udělat skvělou? From Good to Great? Jo, dobro. Jo, to si myslím, že není úplně špatná. On toho má víc. A on má Beyond Entrepreneurship, se jmenuje ta knížka. Nedá se to skoro sehnat. Ale mohl bych ji půjčit, protože ji mám. Je stará, myslím, že nevím z jakého roku. A to je první knížka, kterou napsal a je fakt super. Taky Collins a ještě jeden. Pak Peter Drucker,
ten má ten executive, co si, ten toho má hromadu, Maxwell je docela dobrý, ale jako upřímně, jako na YouTube je strašně moc dobrých videí. A tam ti creatoři jsou fakt excelentní a je to aktuální všecko. A já mám spoustu dobrých mentorů. Ano? Když vyhledáš tady YouTube, tak s tím samozřejmě souhlasím, ale je tam podle mě jako 99% tak jsou plný shity, tak podle čeho jste jako hledal? To je asi dobré části YouTube, no. Podle čeho bych hledal? Podle čeho bys hledal ty dobrý? Jo. No dívej, existuje teorie, že už žijeme v době umělé inteligence a já tomu tak trochu věřím. Ta umělá inteligence nejsou roboti, ale jsou to algoritmy, který vlastně ti tvoří realitu na základě toho, co ty konzumuješ. Takže podle toho, jaký konzumuješ content, tak ti ta umělá inteligence bude nabízet podobný content. No a pak je to na tom, jako vy se prolínáte, že jo, s tou umělou inteligencí, že ty vyhodnocuješ, jestli tenhle content je dobrý tím, nebo ona vyhodnocuje na základě toho, jak dlouho se na to díváš, jestli přeskakuješ a podobně. A podle toho ti ten algoritmus začne nabízet relevantní další content a začne ti nabízet i jakoby content, který třeba vyvrací ten předcházející content, tak je dobrý se podívat na obojí, jo, třeba pokud se učíš jíst, což doporučuji se naučit, protože je to hodně zajímavý, tak budeš keto, budeš mít carnivore, budeš mít vegan, budeš mít vegetarián, budeš mít flexitarián a já nevím co. Od každého si poslechnout a najít si ty, který jakoby tvýmu mozku na základě nějakých základních principů a selského rozumu ti vlastně bude dávat smysl. A takhle já bych jel jako dneska, s tím, že ti vezmeš si třeba autory knížek, naťukáš je do YouTube, podíváš se na nějaký rozhovor a už se vezeš prostě. No? Ty jsi zmiňoval v prezentaci hodně ten organický reach na sociálních sítích, aby to bylo kreativní. Vyvávalo. A chtěl jsem se právě zeptat na placené reklamy. Teďka, když někdo začíná s nějakým e-commerce projektem, jasně je těžký to generalizovat, ale jestli je vůbec nějaká jako ještě šance organický. Samozřejmě, že. Ale postavil bych to nějakým způsobem asi na sobě už. Protože já teďka dodělávám nějaký ten jako osobní brand, jo, podcast dělám a tak. Protože zjišťuju, že když nechávám vlastně lidem dělat ten content, tak už to vlastně neovládám, protože už ten marketing neřeším já. Takže bych asi zkusil i tohle, udělat si nějaký reach skrze svůj obsah a jako není to jednoduchý. Být tam, kde je ten attention, jo. Já bych klidně šel dělat ten TikTok, učit se to. Jo? Nemusíš tam dělat sebe idiota, jo? To tam dělá už dost lidí. Můžeš tam dávat obsah, který je nějakým způsobem kreativní. Jako stejně jako stroje za nás budou dělat repetitivní práci a zbyde na nás tak kreativní. Že ono, všichni lidi jsou kreativní. Jo? Ti, co tvrdí, že nejsou, tak akorát je to nedostatek sebelásky. Jo. Tak jo, chcete jít domů, co? Asi tlačí. Jo, 26. Že jestli někdo, tak moc děkuju, že jste vydrželi a že jste tady se mnou byli ten čas. Díky moc.